Ahoj kluci a holky, vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu a mým dnešním hostem bude šikovný záložník PSV Eindhoven, momentálně ve službách Slovanu Liberec, Michal Sadílek. Dobrý den, ahoj. Ahoj, můžeme tykat, dneska jsem trenér, takže v klidu. Dobře. Duchátet. Já chát kut. Von Kurta vstane byl něco dyk. No. Pojďme radši do češtiny. A Michale, a co ty a první dotek vůbec? Je to nejdůležitější věc ve fotbale. No, to souhlasím. Pamatuj si, jak jsi nám dal v Příbrami ten krásný gol? Pamatuju, to byl banán, viď? To byl, no. Akorát mě připravil o práci asi, no, ale to nevadí. Já jsem dal před zhruba 20 rokama takový podobný gol. Co kdybychom si je vyzkoušeli dneska? Já bych si vyzkoušel tvůj a ty ten můj. Jasný, pojďme na to. A kde je golman? To vyřešíme, to se neboj. Jo? No, nemají to jednoduchý golmani. To máš pravdu, ale který gol byl hezčí? No ten můj? Nebo jako ten tvůj, víš, jak to myslím? To je jedno. Poprosíme diváky, rozhodněte, který gol se vám líbil víc a pošlete nám to do komentářů. Tobě, Michale, každopádně děkuji, že jsi dorazil. Děkuji, držím palce, ať se ti daří. Děkuji, nápodobně, mějte se. Ahoj. Čau. Čau.